Je to obrovské staveniště, které doslova mění tvář Evropy. Projekt navržený tak, aby usnadnil život milionům občanů, usnadnil tok zboží a dokonce snížil emise oxidu uhličitého. Ale jak dosáhnout takového neuvěřitelného výkonu? Vytvořením koridoru, který spojuje Skandinávii s Středomořím bezproblémově po trase dlouhé přes 5000 kilometrů. Pokud projekt zní na papíře naprosto jasně, na místě je to úplně jiný příběh. Aby byl tento šílený plán uveden v život, probíhají mimořádné práce. Například pod Alpami, kde stavějí největší železniční tunel na světě, nebo pod Baltským mořem, kde se buduje nejdelší ponořený tunel na planetě. Od severu k jihu, od východu na západ. V tomto novém videu se vydáme na prohlídku stavenišť v Evropě za mnoho miliard eur, které trvale přetvoří mapu kontinentu. Vítejte všichni v této nové epizodě Hledání. Abychom tento přehled opravdu pochopili, musíme nejprve rozumět rámci. Lze to shrnout do 4 písmen. TENT, Transevropská dopravní síť. Byl přijat v roce 1996 Evropskou unií s cílem odstranit překážky mezi dopravními sítěmi členských států. Stručně řečeno, vytvořit jednotný dopravní prostor v celé Evropě. K dosažení tohoto cíle je třeba provést masivní práce všude. A čísla vám dávají představu o rozsahu. Celkově plán předpokládá výstavbu nebo modernizaci 15 000 kilometrů vysokorychlostních železničních tratí, přičemž spojí 94 přístavů, 38 hlavních letišť a vyřeší 35 přeshraničních překážek. Podle Evropské komise by tento projekt mohl vytvořit téměř 10 milionů pracovních míst a HDP Evropské unie by se mohl zvýšit o 1,8%. Jedním z hlavních cílů TEN-T je vrátit železniční dopravu na trať jako důvěryhodnou alternativu k silniční dopravě. V současné době zůstává silnice dominantní možností po celém kontinentu, přičemž více než 70% nákladu se přepravuje kamionem. Výsledek? Silnice jsou přetížené a emise oxidu uhličitého stoupají. Evropská unie chce tento trend zvrátit. Do roku 2050 se alespoň 50% nákladní dopravy bude muset přesunout na železnici nebo po vodních cestách. Cílem je také environmentální vize. Vlaky poháněné převážně elektřinou emitují mnohem méně oxid uhličitý než nákladní auta nebo letadla, která obě závisí na fosilních palivech. Tento projekt není nový. Od roku 2013 bylo identifikováno 9 hlavních koridorů jako zásadní pro spojení hlavních regionů Evropy. Trasy se táhnou od Dublinu po Marseille nebo Hamburg po Konstancu, druh nervového systému pro Evropu. Aby se to stalo, EU dává na stůl značné množství peněz prostřednictvím nástroje pro propojení Evropy, který financuje digitální, energetickou a dopravní infrastrukturu. Je to součást rozpočtu Evropské unie a pro období od roku 2021 do roku 2027 činí samotná složka dopravy 25,8 miliard eur. Může se to zdát jako obrovský rozpočet, ale ve skutečnosti je to docela realistické vzhledem k rozsahu prací, které jsou zapotřebí. Podívejme se na skandinávsko-středomořský koridor. Je to navrženo tak, aby spojilo Narvik v Norsku, i když Norsko není součástí Evropské unie, až do Valety, hlavního města Malty, přičemž prochází Kodaní, Innsbruckem, Římem a Palermem. Koridor, který se táhne napříč kontinentem, mobilizující lidi a stroje, zvláště ve 2 klíčových bodech, hluboko v Alpách a pod Baltským mořem. Oba jsou monumentální počiny. První, začínající od severu, se má stát ničím menším než nejdelším zapuštěným silničním a železničním tunelem na světě, když bude otevřen v roce 2029. Spojením Dánska a Německa ušetří tunel Fehmarn obrovské množství času a změní logistiku. Dnes, abyste se dostali z dánského přístavu Rodby do Puttgarden na německém poloostrově Fehmarn, existují 2 možnosti. Buď použij trajekt, který trvá 45 minut s pevnými jízdními řády a omezenou kapacitou, nebo jeď po zemi, což je objížďka téměř 160 kilometrů. A tato trasa mezi Kodaní a Hamburkem je jednou z nejrušnějších. V letní špičce se fronty mohou stát směšně dlouhé.
Téměř 3 miliony cestujících mezi červnem a srpnem 2025 zvrcholi 150 000 cestujících během pouhých 3 dnů podle provozovatele trajektu, a to ani nepočítáme náklad. Situace se zhoršila natolik, že někteří lidé skutečně létají mezi Kodaní a Hamburkem, jen aby ušetřili čas. Aby se tento přetížený systém vyřešil, Německo a Dánsko se po dlouhých jednáních dohodli na stavbě tunelu v roce 2008. Až bude otevřen, Dánsko bude autem jen 10 minut od Německa a vlakem pouze 7 minut. S tímto tunelem se vlaky konečně stanou skutečnou alternativou k létání a zároveň poskytnou mnohem rychlejší železniční a silniční spojení pro nákladní dopravu mezi Skandinávií a střední Evropou. Na rozdíl od Eurotunelu, Fehmarnský tunel není vyvrtán do země, je ponořený. Leží přímo pod mořským dnem, 40 metrů hluboko. 89 vodotěsných sekcí, každá 200 metrů dlouhá, bude vlečena, ponořena do příkopu, poté sestavena a umístěna 40 metrů pod mořem. Navrhnout ponořený tunel, jako je tento, je jemná operace, protože musí splnit velmi specifické požadavky. Například tunelové úseky musí být dostatečně lehké, aby plavaly během transportu, ale zároveň dostatečně těžké, aby zůstaly na mořském dně po ponoření. Budou spočívat na štěrkovém podloží, které slouží jako základ nainstalovaný dálkově ovládaným robotem. K vytvoření tohoto dokonalého podloží byl v Baltském moři vykopán 18 kilometrů dlouhý příkop. Bylo vykopáno přibližně 15 milionů kubických metrů sedimentu. Na souši týmy staví 89 obřích tunelových úseků ve specializované továrně na dánském pobřeží. Každá standardní sekce je 217 metrů dlouhá, 42 metrů široká a 9 metrů vysoká. Každý z nich váží více než 73 000 tun, 10krát více než kovová konstrukce Eiffelovy věže. Absolutní monstra z železobetonu. Továrna samotná je stejně impozantní. Staveniště pokrývá více než 500 hektarů. Uvnitř 6 automatizovaných výrobních linek staví vodotěsné části tunelu. Roboti každý týden svařují 1500 tun oceli za doprovodu hudby. Celkem továrna použije 360 000 tun oceli a 3,2 miliony krychlových tun betonu. Do února roku 2025 bylo dokončeno 9 z 89 úseků, z nichž 7 bylo standardních a 2 speciální, což představuje přibližně 10% tunelu. První část byla odlita v květnu roku 2024 a slavnostně uvedena do provozu 17. června téhož roku králem Frederikem X. z Dánska. Tento obřad znamenal začátek fáze ponoření tohoto 7miliardového projektu. Dánsko pokrývá většinu nákladů. Kolosální staveniště zaměstnávající více než 3500 pracovníků ze 40 různých zemí. Jakmile budou sekce spuštěny a spojeny vodotěsnými spoji, vytvoří souvislý příkop, který bude následně zakryt sedimentem a kameny, aby byl chráněn před mořskými proudy a lodními kotvami. Celkově bude mít tunel 4 samostatné tubusy, 2 jednokolejné železniční tubusy a 2 dvoupruhové silniční tubusy. Projekt však také vyvolává mnoho obav, zejména ekologických. Baltské moře je domovem chráněných druhů, jako je sviňucha obecná, která je v těchto vodách ohrožená. Aby se předešlo jejich vyrušování, byly instalovány akustické monitorovací systémy, které pozastaví výstavbu, kdykoliv jsou v blízkosti sviňuchy. Zvuková odstrašující zařízení se také používají k jejich odrazení. Rovněž budou vytvořeny umělé útesy, které poskytnou nový úkryt mořskému životu, jenž ztratí část svého přirozeného prostředí podél trasy tunelu. Dalším neobvyklým prvkem tohoto místa je to, že je doslova těženo v doslovném smyslu. Baltské moře je plné nevybuchlých bomb a min zanechaných z druhé světové války. Asi 1,5 milionu tun staré munice leží na dně Severního moře a německého Baltu. Než se mohly začít výkopové práce, pyrotechnici museli zkontrolovat každý čtvereční metr mořského dna. Neexplodovaná munice, včetně hloubkových náloží o hmotnosti 125 kg, byla nalezena jak v dánské, tak v německé části Fehmarnského pásu a byla bezpečně odstraněna a zneutralizována, což je nebezpečný a pečlivý úkol. Výbušné, to je také slovo, které popisuje druhý masivní projekt na tomto koridoru. Brennerský základní tunel, strategický průchod mezi Rakouskem a Itálií a jeden z mála způsobů, jak překonat Alpy.
S nadmořskou výškou 1370 metrů je Brennerský průsmyk nejnižším a nejrušnějším přechodem mezi severní a jižní stranou Alp. Každý den projede více než 2200 kamionů. Tento neustálý tok vytváří hluk, znečištění a dopravní zácpy, které dusí alpská údolí. Obyvatelé italského údolí Isarco a rakouského Tyrolska tím trpí již desítky let. Rakousko a Itálie přišly s radikálním řešením jít pod horu místo přes ní. Po dokončení bude Brennerský základní tunel nejdelším železničním tunelem na světě, dlouhým 64 kilometrů. Překoná švýcarský Gotthardský základní tunel, který měří 57 kilometrů a aktuálně drží rekord. Mimochodem, pokud vás zajímají inženýrská tajemství tohoto projektu, nechám v popisu odkaz na své video o něm. Brennerský tunel spojí fortecu v Itálii s Innsbruckem v Rakousku prostřednictvím železniční tratě, vykopané pod Alpami, dosahující hloubky až 1720 metrů pod horou. Osobní vlaky pojedou rychlostí 250 km za hodinu a nákladní vlaky 120 km za hodinu. Obrovský kontrast se starou historickou tratí, starou více než 150 let, která se vine strmými horskými svahy, kde nákladní vlaky bojují se stoupáním. Toto není nový projekt. Stavba začala již v roce 2011, ale nyní vstupuje do rozhodující fáze. V září roku 2025 dosáhly týmy konečného průlomu průzkumného tunelu, který poprvé spojil italskou a rakouskou stranu. Práce jsou rozděleny do 4 částí, z nichž 2 jsou již dokončené. Otevření tunelu je plánováno na rok 2032. Původně měl být připraven na rok 2025. Jakmile bude v provozu, cesta mezi Fortesou a Innsbruckem se zkrátí z 80 minut na pouhých 25 minut, což je výrazná úspora času umožněná úsilím tisíců pracovníků, kteří každý den pracují v extrémních podmínkách. Kopat více než 1000 metrů pod Alpami je herkulovský úkol. Pro postup vpřed používají tunelovací stroje dlouhé přes 100 metrů a vážící okolo 2700 tun. Tito obři prokousávají skálou několik metrů najednou a drtí ji ocelovými zuby. V závislosti na podmínkách postupují mezi 10 až 27 metrů za den. Ale pod určitými částmi hory, zejména pod řekami, se věci komplikují. Skála tam je nasáklá vodou a použití TBM by riskovalo kolaps, takže musí zmrazit půdu. Princip? Vstříkněte kapalný dusík do skály, aby zmrzla. Při minus 196 stupních Celsia efektivně zmrazí půdu až na minus 35 stupňů Celsia. Jakmile je zem zmrzlá, oblast se stává stabilní, což umožňuje razícím strojům pokračovat v bezpečí. Tato metoda, nazývaná zmrazování země, byla použita na jiných velkých projektech, ale nikdy v takovém rozsahu. Pracovníci pracují v extrémních podmínkách, v surrealistickém světě ledu a kamene hluboko v Alpách. Ventilační systém je další velkou technickou výzvou. Na vzdálenost více než 64 kilometrů vlaky cestují vysokou rychlostí, čímž generují jak teplo, tak tlak vzduchu. Paralelní ventilační tunely byly postaveny k osvěžení vzduchu a odvodu tepla. V případě požáru tyto tunely slouží jako nouzové východy, což je zásadní dvojí funkce. Každých 333 metrů spojuje 2 hlavní tunely nouzový průchod. K odstranění milionů tun vytěžené horniny využívá lokalita gigantický dopravní systém táhnoucí se přes 66 kilometrů. Tyto dopravníky přepravují 5000 tun kameniva za hodinu. Ohromné. Bez nich by muselo 190 nákladních aut za hodinu projíždět alpskými silnicemi. Hora, která porodila myš? Vůbec ne. Podle odhadů bude tunel silným ekonomickým motorem pro tuto část Evropy. Počet vlaků se oproti stávajícím tratím zdvojnásobí a budou jezdit mnohem rychleji. Ještě důležitější je, že Brenner pomůže přesunout velkou část nákladní dopravy ze silnice na železnici. V současnosti přes průsmyk projede ročně 2,5 milionu kamionů. Cílem je převrátit poměr ze 70% na silnici a 30% na železnici na 30% na silnici a 70% na železnici.
Pak je tu ekologický dopad. I když jsou vlaky jasně ekologičtější než auta nebo letadla, stavba takového tunelu stále vyvolává otázky. Očekává se, že se vyprodukuje přibližně 2,8 milionu tun ekvivalentu oxidu uhličitého. Podle studie z roku 2024 od Europe Research by však tunel mohl tyto emise vykompenzovat za 5 až 18 let, v závislosti na tom, kolik nákladu se přesune ze silnic na železnici. A nakonec klíčová informace – cena. Původně odhadovaná hodnota přesahující 6 miliard eur nyní činí mezi 8 a 10 miliardami eur. Polovina z toho je financována Evropskou unií, druhá polovina je rozdělena mezi Itálii a Rakousko. A tím končí naše hluboké ponoření. Doufám, že jste si video užili. Pokud se chcete dozvědět více o výstavbě nejdelšího tunelu na světě ve Švýcarsku, nechám zde video. Brzy se uvidíme na Looking 4.